Tak, po malých komplikacích je to tady, talk, na který jsem se těšil s mým bráchou Mikim, a.k.a. Bisu. Ahoj Miki. Čau. Jak se dneska máš? Ale mám se fajn, už je to lepší. Už je to lepší, dal jsi z pizzu. Stačí, že jsem dorazil do Plzně, je to vždycky lepší, takže skvělý. To jsem rád, díky, že tu můžu bejt. Tak jo. Tak mi řekni, hodně lidí zajímá význam přezdívky Bisu. Tak jestli nám to nějak vysvětlíš, nebo jestli nějaký tvý tajemství. No, nebo... Jasně, to není tajemství. A je super, že to lidi uslyší, jak se to vyslovuje. Jsou to Bisu? Je to Bisu, no. Ale ne, každý to ví a většina lidí říká Besu a v Tachově říkali Basu. Basu, to bylo nejlepší. Myslíš ten Basu? Jo, jo. Hele, Bisu. Já mohu dělat japonskou kulturu a z toho se to nějak jako prostě celý nějakým způsobem odvedlo. Znamená to tak trochu včely, ale zároveň to znamená bass. To znamená basy a včely a jako máš v neuru takový to bzz, takový ten prostě synťák, že jo, který tam je pod tím, tak mi přišlo vždycky, že to tak trochu připomíná a z tohohle to nějak jako celý prostě vzešlo a ty vole, no. Asi takže, a máš rád teda včely, jo? Nebo máš nejdůležitější by to snad planetě. Jo, tak teďka říkáš, že budou ty robovčely, ne? Nebo ne? Přesně tak. Teďka budou robovčely, tak... Ale nebylo to vždycky Bisu, jo? Protože z začátku, když jsme se ještě ani neznali, což už je teda hodně dlouho, tak jsem se jmenoval Bristol Massacre. A to jsem se jmenoval, protože mám hrozně rád Audia. A Audio je prostě největší idol, že v té době vycházely věci, jaký vycházely, už je to podle mě třeba 8 let, 9, 10 možná. A Bristol Massacre, četl jsem v něm nějaký článek a tam bylo napsáno, že přijede do Prahy řezník z Bristolu. Tak říkám, oh shit, to je strašně skvělý. Bristol Massacre, no. Ale potom prostě se stalo to, že jsem nastoupil jsem do Liru a najednou jsem měl možnost hrát ve Stromu s Matthewsem a Mastekem. A říkám si, ty vole, jako lidi si myslí, že jsme dva lidi a že jsem vole z UK a to je divný. No a tak se vzniknul Bisu, no. Tak to má hlubší význam. Má není to hlubší význam, jo. Není to jen něco plácnutýho do větru. Přesně a... tak. Co říkáš na aktuální drumbysovou scénu? Když to vememe jakoby na českou samozřejmě, když to vememe po pořadí, co říkáš na promotéry český? Teďka jakoby po covidu, nebo nějaký klidně srovnání před covidem, jo. Po covidu? Ale jo, to je docela velký příjem, že se to dost jako pročistilo. A částečně to je škoda, částečně to je možná trochu dobře, záleží, že jo, záleží z jaký strany to vnímáš. Jestli to vnímáš z promoterské strany, to tak to může být trochu dobře. ale jinak přijde mi, že ta scéna je teď docela zdravá a zároveň začíná vykukovat hrozně nových men. A já teď začínám vidět plakáty. Jako nových promoterů, myslíš, nových promoterů, nových DJů celkově. A fakt jako ještě před tím covidem mi přijde, že jsem to jako dosledoval, mohl jsem ti říct jasně, v tomto městě jsou tyhle lidi, i když je třeba neznám, tak snažím se to sledovat, jo. No a teď je prostě těch men hrozně moc a začínají vykukovat prostě po různých místech a začínám zjišťovat, že ty lidi prostě už přestávám znát. To znamená, za první začínám být starý asi, za druhý je to hrozně dobře, že? Jo, že i ty mladý to dělají. Ale právě, a přijde mi, že při tom covidu spoustu lidí to prostě odradilo, spoustu lidí to prostě vyčerpalo, přestali galit, já jsem skoro přestal galit, skoro. Ale přijde mi, že teď ty lidi prostě vykoukli a možná sbírali energii přes ten covid a dali si jako záležet na tom. Jasně, no. A ty akce přijde mi, že začínají mít jako úroveň, i když jsou prostě maličký, víš? Dbají prostě na ty detaily, které často si viděl jenom těch větších men. Takže jo? Tak, hele, to je asi, co se týče promotérů. Teď, co se týče promotérů. Jsou producenti český? Všim si, že tady spousta možná vožilo, nebo jakoby před covidem jich tady asi nebylo tolik, ne? Nebo ale nebylo, co říkáš tady na to? Nebylo, tak takový ty hlavní český nemusím jmenovat, jo? To jsou prostě stálice a pořád dělají lepší a lepší věci. Spousta z nich trošku stagnuje a přijde mi, že přesně ten covid, že tak trošku zlenivili, že prostě ten trošku jako spadli do jiného lifestylu. Na druhou stranu, co máš dělat, když nemůžeš hrát, jako. Jasně, no. To je jasný. No ale jsou to jména, který bych asi jako vypích. Jestli se na někoho zapomněl, tak sorry, jo. Ale nevím, jestli se tak na někoho zapomněl. Tak jako ale třeba skvělý věci, kluci z Tambora, Seacrace a Tao Mafa vydali skvělý věci. Jo, teďka vydávali vlastně nějaký to. Oni si udělali i label snad vlastní, nebo něco takového, ne? Snad něco takového, ale prostě super. Potom třeba Confusion mě hodně baví, s tím jsem se teď viděl na jedné akci. A na to, jak je takový hrozně stydlivý, tak dělá fakt jako nasraný, prostě nebo takový přesně starý audio, něco takového, že jo? No a pak je tady. Koho bych ještě zmínil? Not Equal asi, ty vole. To je v tuhle chvíli to nejhustší za mě, co tady je. Jo, jo. Mimo ty prostě velký jména, tak Not Equal, ty vole, ty to dělají kurevsky dobře. Vlastně se s nimi asi ani neznám, jako, jo, jo. Ale ty fakt jako... On je to Upsu, kámo, jeden z nich.
jak dělal tenkrát s Gumem, víš? No tak jeden z nich je Apsu a pak ještě jeden a to je Naughty Equal, jakoby. A oni vlastně jsou jako pod Sinfulem a vlastně Mef si tady to vzal vlastně jako na starost, že jo? A celkově ten Sinful je hustý, jako. Ten je fakt jako... Ale právě, s Markem ze Sinful jsem se teď viděl, protože jsem pozval na jednu svoji akci a tak jsme tam jako poprvé vlastně pokecali a... Hele, tohle má jako podle mě takovou budoucnost, jakože tohle fakt jako bude hrozně nahoru, v tom vidím ty vlety, jako se můžu dostat na fakt ty největší labely, co jsou, jo, já nechci, když na to přesně, nebudu vybat. Nebo, na svůj, nebo, hlavně, nebo hlavně na svůj label, že to jsem chtěl vlastně jakoby dát jim prop, že vlastně mi přijde, že to nechci křivdit ostatním labelům, ale že to je první jako fakt český label, který má obrovský zahraniční dosah. Myslíš ten Sinful Maze? Jo, během fakt jako prvního roku je hrajou na všech zahraničních rádiích, dávají jim props. Teďka jsem viděl snad ty z Prince Worku z Anglie, že tam vlastně hráli jejich tracky, že jo, vlastně z těch tiskáren. Tak je to krásný, no. Tak je to dobrý. No, nechci takže to překválit to... zase, ale hele, i ten label má prostě fakt svou kvalitu, že do toho nejdou, takže by si ty věci, řekněme, jakože dělali sami a podle toho to tak vypadá. Na tom prostě profíci, i ty grafiky jsou prostě, to je to dobrý. Chválím. A když to srovnáš, jakoby tu českou scénu s tou zahraniční, ty si párkrát v zahraničí hrál, tak jo, jakoby, docela, když, to jakoby srovnáš, nebo takhle, jakoby bych to ještě upřesnil, jo, hodně lidí si myslí, že prostě jedeš do zahraničí, jsou tam obrovský party všude, ty jsi byl v Anglii, tak když to jakoby, jestli to tam fakt jak všude, nebo jenom v nějakých klubech. Ta byla zrovna fakt velká, ale to protože to bylo, ty vole, to bylo, hele, hrál jsem na hodně míst, na hodně místech, hrál jsem v Londýně. To bylo asi jako taky možná nějaký největší úspěch v Holandsku, Slovensko, Rakousko, Německo a ještě určitě nějaká země, co mě teď napadá. A tyhle, je to jako fakt je to jiný. A ten vibe té party je jako jiný a jsou tam nějaký rozdíly, které jsou fakt jako úlec, že vůbec nechápeš, že tam vůbec jsou. Hele, a třeba, když hrál jsem v Německu, kluci se mě zvou jako do Drážďan, jsme kámoši v podobné době. To je to UTM, že jo? UTM, se nějak proč tomu, ty jsou super, ale fakt úlet, jo. Ty tam máš akci a jako tady musíš mít sekuriťáka, vole, pomalu u toho, aby se lidi neopírali o sloup, nevím, víš, prostě, aby ti neukradli světlo, řekněme, tak tam normálně máš napsáno vedle stage, jsou tam otevřené dveře a je tam napsáno nevstupovat a lidi tam nechodí. Máš tam backstage, vole, kde prostě nestojí nikdo, máš tam napsáno tohle backstage jenom pro umělce a nikdo tam nejde. No jasně, nikdo se nedovolí. No, Němci jsou taky poslušný. Jo, to je pravda, no. A v Rakousku tam je to trošku divočejší, ale vlastně dost podobný, zase ve Vídni. A v tom UK, ty vole, tak to bylo zase úplně jiný. A tam mi přijde, že to je jiný tím, že ta scéna má prostě má mnohem delší kořeny, než to tady máme my. Tady podle mě, jak to říct, no, spousta lidí, kteří chodí na drumy, tak na tom jako už tolik třeba jako nevyrostlo, nebo já nevím, jak to říct, v tom UK zažili ten vzrůst toho celé. A jsem to pak postupně začal přicházet a ty lidi to prostě jinak vnímají a nemají tolik rádi tak tvrdou hudbu jako tady, protože mi přijde, že tohle je prostě metalový. No a ono jako to národ, krásně jo? Zmínil, krásně si zmínil, že to vlastně v té Anglii oni zažili ten vzrůst toho a to je vlastně tady bylo s tím hiphopem, že vlastně český hiphop tady vlastně měl taky ten vzrůst a vlastně proto hodně tady lidí mi přijde, že poslouchá ten hiphop, protože tady se vlastně vyrostli. A rock jakoby... a metal, je to prostě, přesně, ta země vyrůstala na něčem jiným, když to řeknu takhle. No a je to tady znám v těch kořenech. A třeba v tom UK to bylo hustý, ale třeba sypala jsem to tam různým způsobem a ty lidi vlastně to tolik nebavilo, jako že tady lidi ti řvou a chtějí to prostě do sebe narvat, ať jsou to pomalu deepy nebo liquidy, řekněme. A v tom UK to bylo takový prostě jiný. Jasně, no. A možná to bylo i tím, že to byla na půl akce a já jsem hrál vlastně na stage, která byla skvěle narvá a na druhý v tu chvíli hrál Roger Sanchez. Nevím, jestli znáš to jméno. Takže to bylo takový propletený, takže je možný, že ty lidi prostě i jako... No, protože on Q-Ohm v minulém tolku zmínil právě, že když byl v Anglii, on tam hrál si ve třech nebo čtyřech klubech a říkal, že asi jenom jeden z nich byl jako takový čistý a hezký a že ty ostatní fakt byly jako stoky, že jo, vlastně... Jo, ale to je pravda. Jo, že prostě byli špinaví, jakoby takový a fakt dirty, říkal. A jsou tam teda hrozně vysazený na čistotu lidí, na čistotu krevního systému. Jo. Že fakt jako tě nemožně tě prohledají, kontrolují záchody, jestli tam někdo něco nedělá, ty vole. Spomínám to, jak jsi mi vyprávěl, že fakt jako lidi tam jsou boty, boty, jako fakt jako jasně, velký jména DJský. Koukají ti do ponožek, koukají ti do čepice, fakt jako úlet, ty vole, i když jsi na guest listu, jasně, tak ti nejvíc prohledají. A já jsem tam byl na noci NDC, když to dělal v tom Sok, jo. Jak se jmenuje ten klub, tak ty jo, vole. Jo, to je A
ty vole, to bylo úplně hlubiná kontrola, jako většině na letiště to přišlo. Takže hele, jako ta scéna je prostě všude jiná. A fakt jako lidi by si hodně měli vážit toho, co tady je a ty energie, co tady je, protože tohle prostě fakt na moc místech jako nebejvá. Jo, že tady v Česku fakt je toho trombejš teďka hodně, no. Ale ty jsi měl kapelu, jestli se nepletu, je to pravda? No. Jo, tak povíš nám něco o tom, nebo jako, jestli furt to máš rád. Ale měl jsem vlastně 3 kapely, možná 4, jako, no jasně, jo, jako, já jsem vystudovaný bubeník, jsem basák, co jsem se sám naučil screamu a tak, takže to byl jako metalový kapel. Jo. A už nejseš teďka jako aktuálně. Ale teď nejsem, nejsem, jako pořád si doma hraju, koupil jsem si ukulele a podivně mě to uspokojuje, že nepotřebuji ani ty ostatní věci. Je to trochu divný, ale prostě jako šáhnu si, koukám na televizi a hraju si u toho na ukulele. Ale byl jsem v kapelách a bylo to vždycky jako metal, no, tvrdý, hodně tvrdý. A stala se třeba z těch kapel nějaká úspěšnou? Jakoby, nebo... Ale jedna jo, v tý, co už to, v žádný z nich nejsem, tak jedna jo. Ta se teď už jmenuje jinak, než jsem tam byl já, Rejšov Sora a klub, kdyby nebyli takový líný, vole, prostě lidi, tak by ta kapela byla jako jinde. Jo. Je to fakt jako světová úroveň hudby, ale jsou prostě líní a jako si vydali album po nejdelší době a přeju jim to, ale jsou fakt hrozně líní. Takže měli jako, jo, hele, a jedna kapela byla, měla dobrý nárůst na to, aby uspěla, Mike on Fashion, a jsme hráli na Bazinfar festivalu, jako docela jako fakt to šlapalo a fakt to bylo jako, fakt to nebylo vůbec špatná hudba. Jenomže prostě ega, no, se pomlátili trošku. Když máš ty vole pár jako lidí, co mají nějaký talent, tak je hrozně těžký spolu prostě fungovat. Jasně, každý chce s tou svůj solo nějakou víš, a každý má svůj názor a je to hrozně těžký. Je to, ty vole, to je jak mít vztah se třema lidma najednou, že jo? Jako dá si to asi nějak, ale to no, hele, takže takhle no. A předtím si měl nějaký kapely takový hodně tvrdý a to no. Když jsi s tím prošel, než jsi dostal k drumbejzu, nebo to bylo jako ve stejném čase, že to pak hele, no, bylo, hele, to je právě to no. Já jsem byl vlastně metloš a, no, pořád jsem metloš a vlastně jsem třeba do 20 fakt jako odsuzoval elektronickou. Jo, takže jasně. A až potom jako, co jsem objevil pendulum. Tak teď si prozradil, že tě je víc jak 20. Shit. Jo, Po něco jenom, hele, prostě pendulum, jako no. A pak jsem vtečel Noisy, když vydali Split D8 tam nebo něco jakýho. A vole, úplně mi to odpálilo, mi to mozek, jak to bylo super. A jak se to vlastně rovnalo té energie toho metalu a metalcore, to jsem prostě postoukal. Jasně, jasně, no. Takže jako tak, no a hele, ještě jedna věc, co jsem se ti chtěl dneska pochlubit zrovna. I Brutal Assault, což je nejlepší za mě český jako metalový festival, tak jsem nečekal, že tam v životě budu hrát, protože se ze mě stal už jenom DJ. A domluvil jsem se na bookingu, takže tam letos budu hrát a nejenom. A vzhledem tomu, že tam se jezdí Pitius, tak tomu jsem domluvil booking taky. Hustý. Ten je úplně v píči, že prostě bude hrát na Brutálu a možná nás tady na ten velký plakát s těma kapelama. Hustý, tak to je nice. Takže hele, jako jo, kapely mám za sebou, no. Nečekal jsem, že ten úspěch jako bude. Jinak natáčíme dneska v Arena klubu, takže možná tady občas projdou nějaký jiný lidi a bude tady slyšet nějaká hudba v pozadí a tak. Takže přesně, chtějí fame, takže jako klasicky natáčíme doma někde ve studiu, aby to pokaždý bylo jiný a hezký, jak se říká. Takže tak. Čím se živíš, Miky? Co je tvoje práce? Hele, asi nejsi jenom DJ, nebo? To bylo fajn, možná. Jako zase, kdybych to dělal jenom pro prachy, tak bych to asi už nedělal, možná. To asi nikdo z nás, jako. Jasně, no. Ale já dělám asi všechno, co se týče jako marketingu. No. Teď jsem založil 2 firmy, nečekal jsem, že se k tomu někdy dostanu. Založil jsem marketingovou Agošku a založil jsem jednu firmu, kde pracujeme na různých jako projektech. Jedno jsou taky kapsle, herbální, jedna věc jsou na taky koule na procvičování panevního dna. Pro ženský. A jeden ekologický projekt. Ale jinak dělám marketing, no. Hele, prostě cokoliv, co se týče nějakých hudebních akcí vlastně. A vlastně to samé, co dělám, co jsem dělal pro Lear, co dělám pro X Massacre z nějaké části, tak pak dělám své akce. Tady zrovna s majitelem tohohle klubu, tak řešíme jako i nějaký větší třeba repový tour, což jako sice není úplně můj šálek jako čaje, ale jste dělali Viktorovi Šínovi a takhle. Viktor Šína, no a tak, to je asi největší, co jsme dělali, no. Takže jako tohle, no, ale... Takže marketer, převážně marketer. Marketer, no, ale těch kámo věcí dělám hrozně. Jasně, no, hrozně, neděláš, nemáš jeden příjem, jak se říká. To ne, no, jich jako... Hele, a máš, když se dostaneme k těm tvým příjmům, tak tohle je jako příjem, ale to spíš jeden z těch projektů, tak hudebního, tak máš zase projekt Tmu a Šero, což jsou vlastně jako drumbassový akce, tak jestli o tom řekneš trošku víc, aspoň jako nějak ve zkratce, co je Tma, co je Šero. Jasně, mám k tomu ještě novou věc, to ti řeknu. Pološero. Mám světlo totiž. Jo, světlo. máme datum na světlo. Hele, takže Tma, no. Tma začala
Je to prostě čistě deepová akce, což je podle tady a nejenom jako deepová, ale i jako velmi takový experimentální drum and bass. A často lidi si tam můžou zahrát věci, které podle mě si jinde dovolit zahrát nemůžou, protože by lidi nechápili buď co se děje, ale nebo by přišlo tak málo lidí na ten na tuhle věc, že by se to prostě nedalo nikdy zaplatit. Takže tma vznikla ty vole, takže jsme s mojí bývalou Verčou, čo Verčo, a jeli jsme někde tady prostě z Prahy do, možná do Plzně, už nevím, přes nějaký město, a ona říká, no a tady se dřív dělala pinová party a tohle, říká, no fuj, prostě, že víš, taková ta klasická, no něco takovýho, no a říká, a pak se tady dělala akce, kde byla zhasnuto, a říká, jak zasnuto, a říká, no prostě úplná tmáš, jo, ale hrálo se tam prostě klasický EDMko a tak dále a tak, a říkám, vole, to je strašně skvělá věc, jako, to je, když si představíš, že vlastně, tam to asi lidi tolik neřešili, ale představ si, že jsi na dramech a nebliká ti celou noc světlo do ksichtu a do těch velkých zrníček, takže nejseš tak unavený a fakt posloucháš. Ta party teda pro epileptiky, ne? No, přesně, možná bych tam měl na ně cílit, jako to reklamu, no, ale to bohužel dneska už nejde. Ale jako jo, no a vlastně fakt nad mě, tma se teda pořádá jako fakt jedna maličká v Praze, ta je jenom pro 100 lidí, prostě exkluziv, a v Dejvický klubovně. No počkej, tak aby jsme to teda upřesnili, takže tma je akce úplně ve tmě. Hele, je to úplná tma. Jo. Svítí jenom ty, to, co mají DJs jako na pultu a maličko se jim svítí na pult, aby něco jako viděli. No. Jasně. No. A takže malá je v Praze. Že lidi do sebe tam jako boura, jo? Nebo no, řekněme, jako, hele, je to víceméně jako čtvercový floor. A já vždycky beru takový ty fluorescenční pásky a udělám vlastně x-ko z rohu do rohu. Takže vlastně člověk ví, kde někdo stojí, ale nikomu nevidíš do ksichtu, vůbec nic, než žádný fotograf, nic takovýho. Jako... Já jsem viděl fotoreport, asi 100 fotek jenom černý. To jsem teď neudělal, jsem to pojď nahodit. Já jsem to chtěl ty, vole, musím nahodit, no, ale fotograf mi to dělal pozdě. Fotograf nepřišel. Netrefil po týtmě. Takže vždycky nahazuju jako fotoreport, i když slibuju, že tam fotograf není, no, tak to vždycky jako nahazuju. No. A nakousi teda, že to děláš ještě jinde než... Ale dělám to, no, ještě vlastně to dělám na Slovensku, kde mi s tím pomáhá Peťko z Ripple. V jednom klubu ve Vaxu a možná ten klub teda změnil jméno za tu dobu třeba 4x, ale vždycky je to stejné místo. Takže je možný, že další na Slovensku jako bude. A tam je to vždycky něco větší, já zvem si už jako nějaký zajímavější jméno. Bousár, Mark, prostě víš, takový opět zase jako deepový to. No a lidi to mají fakt strašně rádi, kámo. Ty vole, jako Slovensko je hodně, tam se hrozně jedou plechy a lidi to tam mají rádi fakt tvrdý a strašně se zanedbávají takový akce. A ty mi přijde docela tady. Mimo. To je super projekt, máte rozhodně. Ale díky, no. A Shadow teda je to zvolené. Ale Shadow je něco podobného, ale je to v crossu a je tam není tam tma. V crossu je tma už sama o sobě. Shadow je vlastně to samý, no, jenom prostě přesně, není to tma. Protože v crossu by se prostě lidi zabili, je tam už jako moc velkého místa a chodí tam nejenom lidi na tu akci. Ale teď jsme měli Brethren, no a máme právě jako máme potvrzený datum, kde vlastně budeme dělat i venkovní likvidní akci, kde budeme mít zajímavý jméno, a ještě nemůžu říct jaký, ale prostě budeme. A pak se to ze světla vlastně přesune pro lidi, že bude Shadow. Hezky. Takže tak s tím mi teda pomáhá ještě Jirka z Nocure. Jo, aha, jasně, já jsem se, jestli to neděláš právě sám. Ale Shadow ne, s tím pomáhá Jirka a dělíme se prostě o věci, co jsou tam jako potřeba. Takže, a ty vole, mám radost, že to funguje. To věřím. Další akce, kterou děláš, a je potřeba určitě zmínit, tak jsou Mlékojedy. Taková jako první, jak se říká, otvíračka festivalových jako festivalové sezony. Nebo... Je to tak. Nevím, jestli jako asi někdo udělal pár openerů předtím, ale pro nás je takový vždycky taky první opener. A začíná být hezky a lidi chtějí na pláž, jo. Ta pláž je... Ta to prodává, jako lidi to si chtějí na drevě. Tak řekni, kde jsou Mlékojedy, jak jsme to splánovali? Mlékojedy jsou kousek od Prahy. Dřív to lidi podle mě úplně tolik neznali a vlastně, když jdeš do Milovic na Letitrol, tak cestou jsou Mlékojedy. Je to skvělý místo, je tam prostě pláž, bar, dvoupatrovej, grilluje se tam. Je to prostě dokonalý místo, jako. Je to skvělý. Není to tak dokonalý pro lidi, co tam bydlej, z těch akcí nemají takovou radost. Ale jinak je to fakt jako super, fakt to tam miluju. Teď dělám letos podle mě třeba 8. nebo 9. ročník, ani nevím, jako 8. možná. Nevím, po kolikátý tam hraješ. Já jsem na prvním se hrál, pak na každém, takže asi jedu tam po 7. Takže vlastně asi 8. A víš, jako oproti tomu, jak dělám jiný akce, tak tady se snažím zvát prostě kámoše. A
aby byla prostě felicitní nálada a tak. A dřív jsem ještě dělal to, že úplně neznámý lidi jsem dával k sobě do back to back. Jo, jo. A strašně to stmelilo tu scénu. Spousta lidí se poznalo, bylo to super, to bylo taková... Kolikrát se jeden z těch dvou ožrala nebo odehrál, takže jsem hrál ten jeden. Že to... Ale takže čtvrtý, že z tý rozhodně bude to super, bude tam Tobax, bude tam hrozně moc jako zahraničních zajímavých men, který tedy moc lidi neznají, ale kurva by měli. A bude to prostě super, jako no, a bude to super. A potom teda tam ještě děláme dramy na pláži a to dělám zase napůl s Filipem TPC. Jo, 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 jo. Takže to je takový jako menší, jako mrdnější, ale zase takový jako víc vyčilovaný a jiný line-up, víš, a není to taková pecka, jasně, ale je to super. Jasně, no, jasně. Ten první, ten vlastně taká ta otvíračka, když se je vždycky lepší, protože lidi se na to těší. Já se na to těším celý rok, že jo. Takže. Hele, to spojení ty a X Massacre. Neboli v podstatě teďka S-Massacre, tak to je v podstatě další festival, který nás čeká týden hned po Mlékojedech, tak jestli chci začít tím S-Massacre, nebo spíš takhle, ty v podstatě řekni mi, co ty a X-Massacre, jak jsem řekl Davidovi, jsi tam bedňák, nebo co tam děláš? Hele, jsem rozkuřelečka backstage, jo. Hele, ne, já jsem právě, zase se k tomu vrátím, dělám prostě marketingový věci. Jo. Občas, když je potřeba, tak řeším jiné věci. Dělám artistka na místě, což je teda občas pakárna, docela ztracují ty lidi, jo. Aby byl vlastně spokojený jakože umělce. Ale jinak řešíme spolu marketing, kampaně, kreativu, vlastně to, co lidi vidí předtím, než přijdu na tu akci, jasně, tak to dělám já nějakým způsobem. A různý zahraniční promo, víš, a tady ty věci. No a jeden ročník jsem jako i měl na starosti na booking celou jako dramovou stage, jak tam byly Bad Company a tak, jestli si pamatuješ, jo. To bylo super. Takže to byla Neurofangrid stage, ne? Kecám, to bylo rok potom vlastně. Jo, tohle to bylo rok potom, no. Neurofangrid byl vlastně dřív předtím a teď jsem si říkal, že by stálo za to to jako někam trošku posunout. Tohle byl Bad Taste. Jo, přesně. Takže tam je rok na to, už ani Neurofangrid neexistoval. No, ale někdy to možná v té době podle mě. A pak udělal nějaký comeback a nahodil pár věcí a udělal to vš. Každopádně, no. A je to, jako, občas je to takový docela punk, ale zároveň je to tým super lidí a přistupuje se k tomu hrozně lidsky. Je to vlastně příjemný to jako dělat celý ten. Jako, no. A S-Massacre je vlastně týden vlastně po. S-Massacre máme týden na to, takže je trošku těžký, že vlastně promluvu si proti sobě dvě svoje akce, svoje řekněme. Takže v tom je to trošku jako triky, ale co se dá dělat prostě. Jo, tak S-Massacre ve finále nebo S-Massacre X-Massacre, vlastně hlavní stage není dramcová, ale je přesně vlastně to techno, je to techno, teď se nám rozrůstá se nám tenhle rok hardcoreová stage. Jo. A bude tenhle rok vlastně o něco větší zase, takže jako tak fanoušci prostě takových těch sypaček, tak se zase přijdou jako víc na svůj. No jasně, jo. Tamhle přišli boji ze Snad Jungies a hned jej bordel, vole. Držte píču, vole. Ale to, jasně jo, tak to dává smysl. Takže tak, no, hele, takže na to, ale hele, musím říct, že co je hustý, já moc techno nemusím, protože mi tam chybí ten lomený beat a tak, ale na hlavní stage je tak dobrý zvuk od Svampu, že ti to úplně vcucne do toho. Je to fakt, vychutnáš si na tom úplně každý, jako, každou maličkost, co můžeš slyšet, pak je to pecka. Jako, takže... Jo, to je mno. Ale odbočíme chvilku od hudby, nejsme furt jenom u muziky, lidi mají rádi něco jiného než hudbu. Jasně. Sportuješ nebo děláš nějakou aktivitu? Dělám, no, posiluju doma, jako, no. Od Silvestra se snažím trošku jako jít do sebe, no. Přestal jsem kalit jako tvrdý, normálně bych tam byla vodka, to víš, jo. Jasně, no. A ve mně taky. Už teď. Ale přestal jsem na Silvestra pít tvrdý a když se to stane, tak jako málo kdy, abych někoho potěšil, nebo prostě hraju při setu a někdo mi narve panáka a tak jako ze zvyku to do sebe jako narvu. Jo. Ale... Že dneska nepanákujeme, jo, nebo? Ale jo, ne, dneska ne, jako spousta piv a tak, ale no, takže jako sportuju doma, no, snažím se a je to fajn, jako no. Prostě jenom je hrozně těžký na to nejebat, prostě ty vole, dělat to pravidelně, to je prostě šílený, že jo. Je těžký to jako udržovat, no. Takže... A tak důležitý jsme, že něco děláš, že tam nějaký pohyb je. Ještě sport, jako vem si, že při setu na dupe člověk třeba 10 kláků, když hraje neurovek. Když máš hodinu a půl dlouhý set, tak je to třeba 14 kláků. Jasně, no. Jo, to máme vyzkoušený oba, ale ty taky u toho skáčeš, že jo, to je prostě kardio, jako brutální. Takže možná tohle bych ještě zahrnul do sportu. A to vlastně tady už jsme v podstatě na kousu, nebo tak my se mi to s ním spojilo s předtím, co posloucháš mimo drumbase, tak je to ten metal, nebo jasně? Já poslouchám všechno, ale hlavně metal. Jo. A metal mě asi nikdy nepustí, protože moc komplexnější věcí tady jako není na světě. Metal je prostě super, no. Baví tě. Baví mě, ty vole. Ale vlastně hele, všechno, já jsem vyrůstal na hiphopu, no vidíš, a to jsem zapomněl říct, Beesu.
máš Wu-Tang Killer Bees, tak to byla i část toho, jakože, která v tom byla, jako, vyrůstal jsem prostě na Wu-Tangách a tak. Takže jako, hele, poslouchám i Yup, takovej ten oldschoolovej, poslouchám toho fakt hodně, no, ale asi ten metal a prostě tvrdý progresivní rok je jako, je to nejlepší. Jo. A ten drum bass poslouchám čím dál tím míň, ale o to víc se těším na tu akci. Jasně. Protože kdybych ho poslouchal furt, tak ty vole, mě se to prostě poslouchá a o to víc se těším, že se třeba ty tracky, co budu hrát dneska s tebou, tak jsem je slyšel třeba jednou, jako dvakrát, protože teď vyšly. A nebo mi přišli prostě mailem a nejvíc se těším, až to vlastně uslyším, jakože po druhý, že už to slyším na velký zvuku. A o to víc se na to vždycky těším, a o to víc mě to prostě baví poslouchat, jako to, co člověk vlastně sám dělá. Že? Jo. Takže asi by to bylo jako rock metal a tak, ale je to vždycky hrozně ponáladě. Víš, ty čelouty jsou třeba taky a tak. Jako. Tím, že jsi říkal, že jsi hodně vytížený, máš čas třeba na seriály, dáš nějaký seriály nebo filmy, máš na to čas? Nebo? Jasně, je to hrozně potřeba. Je to potřeba, jo, říkáš. Je to potřeba. Koupil jsem si televizi, musím ani koukat. Jo. Ne, je to potřeba. Je to potřeba chvíli nepřemýšlet sám nad sebou a tak, protože bychom se jinak upracovali, že prostě to máš stejně. A na co radši koukáš, jako fakt na nějaký jako spíš radši miniserie nebo dlouhý seriál, hele, nebo co máš radši? Nebo jako... Asi jeden z nejlepších seriálů je Mindhunter. No, takže jako tohle je skvělý, ale třeba teď budu koukat na nový Love, Death and Robots, že jo, vyšlo vlastně to včera, třetí série, že jo, a to jsou masterpiece, prostě. Jednička mi bavila víc jak dvojka asi teda, nevím. Tak napůl, v každém bylo něco jako to, a taky bude nový Black Mirror. Jo, jasně. Pecka, to byl i film, bylo co zajímavý, jak si ho mohl hrát, jako ne, jak se rozhodoval vlastně. No, takže hele, vždycky, aby to bylo trošku zaměřený jako na trošku tu psychologii, nějakým způsobem. Stejně jako Love, Death, Robots, tak tam taky vlastně... každý díl, není to jenom o tom, že by to byla bezduchá třeba mlátička, víš, nebo něco takového, vždycky je to o té... Prostě tě člověka nebo něco, nechci se tady o tom tolik jako rozkecávat, no ale víš, jak to jako... Rozumím, no. Musí to být vždycky trošku, musí to mít něco navrch prostě. Nebaví mě romantický komedie, nebaví mě bezduchý akčňák. Hele, podcasty tolik nejedu, ale třeba jsem začal jít takovou audioknihy, jedu Zaklínače, nejlepší. Ustý. Jako první díl je úplně masterpiece, není to o tom, že to čte jeden člověk, ale čte to... Já nevím, asi 9 lidí. A v jakém jazyce? V češtině. Jo, hustý. Jsou doma v češtině. Já myslím, že jsi v polštině, nebo? No jasně, ale to je autenticita je nejvíc důležitá, že jo? Takže to, že jsi kvůli tomu nenaučil polsky, takže jo, tak to je... Hele, no, takže podcasty tolik ne, no, to spíš ta audio, když mě jako něco baví. Ale podcasty jsou skvělý, nějaký jsou fakt super, Joe Rogan jako i přesto, že mě se jako člověk, tak ty podcasty jsou skvělý. Tak ty asi jako nejznámější, ne, v tom, jako s největšího číslama, ne? A hrozně to nějak jako proslav, nevím, jak mu to vybuchlo. Ale on hlavně třeba fakt má jako já několikátý díl snad ty vole tisíce. Jo. Tam dějou jako hustý věci, ty vole. Jo. Takže tak, no, takže tak. Hele, jelikož teďka žiješ v Praze, vyrůstal jsi v Praze, jsi odmala v Praze, jsi rozený Pražák, jo? Jo, já bydlím, hele, teď bydlím asi 10 bloků od mýho, jako bývalýho bydliště od rodičů, prostě, jako, kde jako pomáhám s nějakými věcmi. Městský. Jo, ale jako bydlím v Dejvicích, takže to není jako úplně v centru, je to vlastně vedle hradu pražského. Kuba, takže pozdravme Kubu. Bydlím tak jako vedle hradu v takové jako poklidnější čtvrti, kde jsou vlastně všechny ambasády a tak. Kousek od Rušky ambasády bydlím, to bylo zajímavé se tam chodit dívat. Takže jo, ale jsem Pražák, jako no, není to, nejsem náplava, ale jsem takový ten, že se tím vlastně nechlubím. Ne. Jo. Čeho se zbál jako malej? Měl jsi nějaký bubáky v dětství? Ty vole nevím, ale třeba jako nemám rád pavouky. Jsou skvělý, ale mám z nich. Jako dítě jsi zbál? Myslím si, že jako, ty vole já nevím, jako by to jako to. Ale asi jako tohle záleží, jak moc hluboce se ptáš na tuhle věc, abych jako nešel moc dolouky. Já jsem třeba nevím, jako já jsem třeba jako malý jsem se bál volejt třeba po školní chodbě, protože jsem viděl vole zombíky v nějakém filmu, tak jsem prostě nešel, protože jsem se tam budou. Tak v tom případě mám jednu věc. Jako. Mám jednu věc, viděl jsem starýho Drákulu, který byl takový, jako bylo to černobílý a vylízal tam jako z plátna, když jsem byl malej. A od té doby jsem běhal jsem po schodě strašně rychle, protože mě mohlo něco vše šánout a takhle. Takže možná tohle, ty vole, jako ta tma a tak. No, a teď ji pořádám, takže vím, že ve tmě není nic špatného, chápeš? Pod postelí jsi nic neměl, žádný bubáka pod postelí. Hele, snad ne, a teď mám pod postelí jako schválně věci, abych věděl, že se tam nic nevejde. Michael takže Jackson jako si pod postelí neměl jako malý. Čeho se bojíš jako dospělej, jakoby? Já korporace bál chudobě, říkám. Jo, já se bojím lidí asi. Čeho se jako může bát, ostatní věci jsou... Tak tady budou za televizí, budou za obrazovkama, když se nevrý.
Jasně, no, ale hele, lidi, to je asi to nejhorší, protože od všeho víš, jako, co můžeš očekávat a od lidí nikdy nevíš. Jasně, no, to je pravda. A zažil jsem jako fakt hrozně spoustu negativních překvapení v životě. A viď, horní vříza. Jasně, prostě, jo, taky no. Spoustu věcí, prostě spoustu věcí, jako fakt všechno, za všechno můžou lidi, že tak řeknu. Takže bojím se asi jenom lidí a pavouk. Klára se taky bojí strašně pavouku, ale strašně. Jo, ale tak já už to nemám. Mě volá, ty, jako jo. Tady jsou takový malý, že jo, ale stejně jsou prostě mega hustý. Myslím si, že prostě tak já jsem přestěhoval do Austrálie a konstantně mi na WhatsApp posílá takovýhle prostě huntsmeny, jako to prostě fakt masivní sráče, takže... Víš, máš kámoš v Austrálii, tak co ty plánuješ, šlo to s nějakou dovolenou, nebo jo, měl bych ty vole, potřebuji nutně. Já vždycky nemám dovolenou, pak mě to hrozně sejme pracovně a jedu třeba na týden někam do hor a vypnu si telefon a všem řeknu, hele, já neexistuju. A nikdo se mi nemůže dovolat, jako samozřejmě, všem to jako podám. Jako, jasně. Slušně, že jo, všichni vědí, že prostě neexistuju. No a takhle by to samozřejmě úplně být nemělo, takže měl bych si dát nějakou dovču, nějakou normální, no, musím něco udělat, jo, ty vole. A posledně jsem byl jako v Alpách, kde jsem si vzal hamaku a spal jsem v lese. Hustý. Super, jako. A takže nějaký čundry asi proběhnou a ty vole, já nevím, co si dám, no, panemu jsem chtěl. Tam byl David teďka, no, říkal právě. Právě. Jo, to máš tam, ty to jaký známý tvůj, jo? No, vlastně, jeden, jo. Ten člověk je vlastně z X-Massacre Crew, co tam je, takže... Zbroj, on to vlastně říkal. Takže tam máme tam jako nějaký základ a víš, že se tam nestratíš a zároveň tam teď budou legalizovat krypto, takže... Hustý. Takže... Můžeš platit kryptem o to, můžeš platit kryptem, no. Tak to jo. Kolik jsi nejvíc utratil za jídlo? Ty vole, no. OK. To zajímá lidi, já bych se dělal. Jako? Lidi ti chtějí vidět do peněženky. Za celou večeři, anebo jako za ale klidně, kámo, může to být za cokoliv. Jakoby David zmínil dvě situace. Jednou, když jste byli někde na X-Massacre večírku, že to tam buchlo dost peněz a pak říkal, když byl solo někde právě na Panamě, že to stálo dost. Ty vole, hele. Plus minus i cenu chceme. Já bych, jo, hele, já bych řekl, že jenom za sebe, že jsem dal maximálně třeba 4. To je dost taky už. Docela dost, jako. To dost no, ale stálo to za ten zážitek, nebylo to jenom o tom, že by mi přinesli nějakou chráněnou nelegální želbu nebo něco, prostě, ale... Kroce na chráněný, jo. No, jasně, jo, prostě. Lidskou ruku, prostě. Živou, že je. takže jako, prostě, bylo to jenom o tom, že to bylo fakt hodně toho jídla, ale všechno bylo jako úžasně jako vypimpený a pořád ti nosili, ne, no prostě, ty vole, jako... Fakt jsem odcházel hrozně spokojený, jako starali se. Já třeba nemusím moc ten servis, víš? Je pro mě hrozně divný, že mi někdo věnuje moc pozornosti. A chodí se furt jako koukat, no, jako máš, a ptáš se, ono je to, jasně, že je to kurva dobrý, vole, jak to tu je dobrý, čo? A takže jako to tolik nemusím. Já mám radši jako restaurace, kdy buď jsou jako potichu a moc, a jako zajímáš je, ale ne natolik, aby si s tebou chtěli povídat. Jasně, a hele, no, tak asi tolik, jako. Ale nejvíc jsem podle mě platil třeba 13 za jednu jako business večeři, kde jsem potřeba jako trošku jako okouzlit a klaplo to potom s tím klientem, takže v pohodě, ale to bylo jako za třeba 4 lidi, no. Jasně, jasně. A platil že jsem to já, no. Protože tak to je balba, prostě no. Musel jsem působit dobře v té chvíli. To už je důchod takový. Taký důchod se platím. A tvoje největší utrata na baru? Kolik? Tak třeba jste utratil za Neolko, že? Nebo za Red Bull, ty jsou drahý jak svině, vole. Ty vole, možná asi podobná částka, no. Je to byla kolik? 13 tisíc? Třeba 4. Já myslím, že 13 tisíc. Ty vole, to by bylo hustý, no. 4, když beru jenom ty věci na baru. Jasně. Tomu rozumím. Jo, tak to je taky slušná útrata, no. Sleduješ módu, baví tě tohleto, nebo jakoby... Jo, docela jo. Nebo jako takhle. Ne tak jako ty. Champion věci jen shit a tak, ale teď jako jak mám teď svoje firmy, tak najednou jako se víc jako zamýšlím sám nad sebou, protože předtím jsem vždycky někoho reprezentoval a mě to strašně sralo. Jo, rozumím. Ale najednou jako vlastně reprezentuji jenom sám sebe, takže na sebe asi jako víc koukám, proto jsem asi začal jako trošku cvičit a tak. A ne, že bych měl na sebe něco extrémního dneska, ale mám nový tetování. Tak ty máš rád černou, ne? Právě, jako jakmile na mě uvidíš něco, co není černý, tak se z toho brzo stane pyžamo. Tak to je. Prostě. To říkal Qo, mám všechno černý a šedý, to mi koupila žena omylem, tak to mám šedý, kdybyl šedý tričko na sebe, že ho oblíkla. Jo, takže hele, jak se to vezme, no. To teď poslední týden trávím tím, že čumím do mobilu a vybírám si boty, protože prostě ty vole, tolik hezkých Nike, že jo. A vybral jsem si jedny, ani se nekoukal na cenu, prostě desítku, což si jako nekoupím, a pak jsem našel další za 30, který jsou taky hezký. Dneska si samozřejmě nekoupím, to jako
ale se stojí, jo, jako fakt taky ty limitky, ty customy, že to třeba kolaborace s někým, s nějakým velkým úspěšným to tak, a oni jsou tak hezký, ty vole, ale to rozhodně tohle nebude ta částka, co ti řeknu při nějakým dalším rozhovoru, protože jsem si koupil boty za 10, to už na mě trošku přepal. Ale že by se to všechno hodně rozjelo. OK, možná se koupím. možná. Takže možná tak, to. No, ale černý věci prostě. No. Co říkáš na trend CBD, chytlo ti to nějak, nebo šlo to úplně mimo tebe? Ne, vůbec. Jeden z klientů naší reklamní agentury je právě CBD značka. No hele, je to, teď máme ten boom trošku za sebou, řekněme. Jasně. Pořád probíhá, ale už je to takový, už to lidi několikrát viděli a přijde mi, že spousta lidí, co to chtěla vyzkoušet, tak už to vyzkoušela. Ale co mi přijde důležitý je, že to hrozně posune to, jak lidi vnímají trávu normálně. Takže že v Německu za chvíli bude legální tráva, víš to? To je hustý. Oni jdou po tom vzoru toho Washingtonu, myslím. Právě, protože vědí, kolik to může být peněz. Ale začalo se CBDčkem. A CBDčko lidi začnou nějak vnímat a pochopí, že to má pozitivní věci na lidské tělo. Že jo? A no a najednou jako si řeknou, OK, THC vlastně možná není tak špatná věc. Takže v tomhle vidím jako fakt skvělou věc a hlavně ty vole, je to fakt to dělá tak strašně moc pozitivních věcí, to CBDčko, že jo? Budeš mít svůj slovový kódík BISU 10, nebo? Jo, potom na jo, nehodíme. Hele, k obědu pivo nebo nealko? Nealko, vždycky, jo. Ale to, že by byla neděle. Jo. Ale že bych měl kocovinu. Když mám kocovinu, tak vždycky pivo, protože ji musíš prostě, aspoň jedním pivem musíš tak jako zamáznout. Jo. Ale jinak nealko, protože oběd většinou znamená, že potom řeším nějakou práci a já si dám jedno pivo a nedokážu prostě pracovat. Ne, že by mě to vyndalo, ale přepne se mi mozek a chci dělat úplně jiné věci, než je práce, cokoliv jiného, než je práce. Takže pokud nepořádáš akci, že? Ale určitě nealko. Takže radši nealko, no. Ale moje oblíbená otázka, kterou úplně, to je prostě moje otázka, není v žinání jenom tolku, vole, tvoje oblíbená zmrzlina, kámo, a já to potřebuji specifikovat, jestli je točená, nebo kopečková, nebo... Ti to specifikuje jak zmrt, protože mám úplně nejvíc jednoduchou odpověď. Je ve Světozoru, máte tady Světozor v Plzni? Znáš to? Je to v Praze, kámo, nevím, kde to je, kámo. Ještě, je to prostě zmrzlinářství, nebo jako, je to cukrárna, lomeno zmrzlinářství, jak trochu, a je jediná zmrzlina, která je prostě úplně nad všema zmrzlinama, a to je oříšková se slaným karamelem, ale jsou v tom oříšky, jsou v tom pistáce, taky ty normální ořichy a ještě nějaký ořichy a ty jsou zalitý v karamelu a celá ta zbrzna je slaná. A je to jako kopečková, ale líčíš to a vlastně nalízneš sladkou a najednou je to slaný. Máš tam prostě ořichy, které můžeš vyžírat pohromno, ale není to pro každýho, musíš se k tomu dožrat. To je jak pizza Hawaii, ale prostě už ty vole. To mě kolem mě lítá. Kámo, chci něco říct? Jsem rád, že jsi to řekl, protože kámo, já jsem doteď nepochopil, jestli máš rád ty nebo Pixel, že jsi se rád tebe nebo Pixel. Hele, ty vole, na to bylo vtipný. Mě celá scéna prostě postavila na zeď, pici v Havaji, vole, dokud jsem si nezablokoval postování na zeď. A to jsem musel udělat kvůli tomu. Mě prostě třeba každý dva dny tam přestalo nějaký memečko, ty vole, na pizzu Havaji. A hele, rozhodně Pixel miluje pizzu Havaji. Jo. Ne, není to tak, on nesnáší pizzu Havaj. Já jí nemiluju, ale nevadí. Ser mě, když mi někdo říká, co mám kurva jíst. Nikdo tvrdí, že to není pizza. No, prostě je to pizza, jenom prostě to, že máš tak trapný chuťový pohárky a nedokážeš ocenit šunku s ananasem. Kámo, jako Havaj je hovno proti tomu, že doktor Ektor tenkrát udělal nějakou tu čokoládovou pizzu. Jo, já nevím, do ty prodávají. To už zase, jako pořád je to pizza, ale už je to prostě koláč. To je to doktor Ektor pizza koláč, vole. Tak. Chvíli vypadalo, že žeru jenom pizzu Havaj. Jasně, no. Jo. Já jen nedomal, kým měl, ale jenom protože jenom neměli. Vole. Ale bylo dobré, jako nevadilo, vlastně cený. Jo, teď už jsem dlouho. Vždyť mě to hecovalo, abych jet, možná trochu. Ale finalizujeme posledních pár otázek. Jasně. KFC nebo McDonald's? No, rozhodně mi chutná víc KFC. Ale potom, co jsem zjistil, že tam Babiš dodává kuřata. A jako do všech? Není to jako franchise, není to jako záleží od kusy? Jo, myslím, že se musí být to samý, to je pravda. Myslím si, že jo. Takže od té doby, co to vím, tak si velmi rozmýšlím, jestli tam jdu nebo ne. A Mekáč, ty vole, tolik nemusím. A dneska jsem ho měl zjistit, ale zrovna ten den jsem se dneska Mekáč, ale asi spíš určitě jako kuře, než ty prostě burgery. Prostě. Si dám radši pořádný někde. No. Hele, maso nebo zelenina? Hele, boboje asi, no. A radši, jako, jíš každý den maso? Ty vole, no, jako, radši bych ho nejet, jako. Ale jíš ho každý den. Ale jim ho. Co ty jako věc, změnilo ti to nějak život, nebo jo. Jako, jo? Okay. Zasáhlo ti to práci a tady ty věci, nebo? Ale určitě, no, tak jako, ani jsem nevěděl,
nikdo z nás nevěděl, jestli vůbec budeme dělat akce, že jo, jako to bylo šílený. A hodně mě to tak jako vyklidnilo, jako no. Ne, že bych jako míň pil při tom covidu, to spíš jako ne. Ale hodně mi to, jak to říct, no, tak trošku nás to dospělo, jako, že jo, všichni. No. Takže jako tak a naučil jsem se podle mě, že vlastně vůbec není špatný být jako sám a přemýšlet sám nad sebou. Že se toho člověk nemusí úplně bát a předtím to bylo takový, že si hledal ty party a nějaký zážitky a to sice mám pořád, ale tak v tomhle asi no. Jako. Jak budou vypadat party za 100 let? Ty vole, no. Co myslíš? Bude se chodit jako ve verbry? Za 100 let, ty vole, vzhledem tomu, jak ty technologie teď frčí, tak ty vole, jako, OK. Jako, buď to bude tak, že buď lidi nebudou existovat, možná to je, nebo si myslím, že budeš prostě napojený někde a bude ti to dělat s tělem jako přesně to, jak kdybys tady byl, akorát to bude mnohem lepší, protože to bude dělat přesně to, co chceš. Taky metaverse víc promyšlený. No, prostě všechno si to naprogramuješ. To nebude za 100 let, to bude za chvíli, jo, všechno to je hrozně rychle. Ty vole, nevím, hele, buď bude svět úplně v píči a budou tady žít, doufám, zvířata dál a tak. Nechci úplně protiletěm, ale prostě jasně, anebo to bude podle mě jako takový, a je těžký si to představit jinak, anebo ještě může být post a posvět, což by bylo cool jako, a byly by to takový ty prostě rejvy, vole. Mad Maxové jako. Jo, Mad Max, vole. By tam byl týpek rozdělal, by tam mlíko jako, vole, no. Vstup, místo vstupu by se dávalo mlíko. Jo, tak takovýhle akce, no. Něco jako Burning Man prostě, to by bylo cool. Hele, poslední dvě otázky. Začnu takovou tou víc negativní a to je, co tě sere všeobecně. Jakoby celkově jako třeba na tom světě, vole, nebo v Praze, nebo jako co tě sere, nebo jako. To je srně. Ale nevím, se mě asi, že jsou lidi blbí a sobecký, i když by nemuseli být, že si to jako často volej, jako no. A asi České republice mě se hlavně tohle. Jasně no. a přístup lidí prostě k sami sobě, a když je třeba v jiný zemi, jak jsme se bavili, tak často ty lidi mnohem víc na sebe dbají, víš, nebo jako vnímají tu komunitu víc. No a naopak, co tě jako nabíjí, nebo co vole, je pozitivní, jako je. Ale to, že se to docela mění. Protože s tím internetem jako přichází strašně moc špatných věcí, ale zároveň spousta jako dobrých. Jo. Takže jako tak, no. Takže tak, no, jako nabíjí, ty vole, no. A hlavně ta hudba prostě, víš, to, že i přesto, že byl ten fucking covid, takže to prostě neutichá tohleto, jako, že se to prostě táhne dál, lidi jsou pořád kreativnější a kreativnější a pro mě je ta hudba nemůžně důležitá, bez ní nevím, co bych jako dělal, nevím, jestli bych tady byl bez hudby, možná ne, takže asi jako tohle, no, to je pro mě ten základ a lidi, co kolem sebe mám, jsou prostě super, jako. Tak jo, tak se jdeme bavit, vole, děkuju za rozhovor a...